3 lidé dnes utrpěli popáleniny při požáru v poličských strojírnách v Poličce Bořinách na Svitavsku. Dopoledne tam zahořel bezdýmný střelný prach. Když externí firma prováděla údržbu, znítilo se malé množství střelného prachu, které zůstalo v drtiči. V areálu firmy letos v únoru silný výbuch zranil 19 lidí, z toho 3 těžce. Předloni v září se tu zranili 2 lidé. Přitom před 3 dny Pardubický kraj vzkázal, že je areál po přijatých opatřeních bezpečnější.